Dobrý den, já vás všechny vítám, já tady hraju za Veigera jako Dragoon 22. Tady vám chci ukázat, jak dokáže má holčička Annie stihnout pentakill. Tak, tady to pustím. No tak tady vidíte, jak na nás útočí celý fialový tým. Raz, dva, tři, čtyři, pět. My máme docela dlouhá HP, akorát já jsem tady skoro s plnýma. Tady dávám profistun, dávám si první kill. Úplně v pohodě na Mundovi double kill. Teďka se tu nějak motá. Zhra výborně. Ano, triple kill. Si na mě moc dovoluje najednou Mordekaiser, quadra kill. Tady uvidíme. A mě vyskočí Veigar. Já jsem do něj dal basic attack. Jde do něj věžka a Annie si to v pohodě stýlne. No, a tady to je. Bude pro naše všechno. No, a koukněte, co napsali.